Ahoj, já jsem Petr a mám tady pro vás zajímavou porovnávačku. Volkswagen Touran proti BMW Grand Tourer. To jsou zástupci skomírající, ale stále populární třídy MPV. A my zkusíme porovnat, v čem je který auto lepší nebo horší, jak je variabilní, jak jede, jaký si do něj vybrat správný motor a na co si dá třeba i, co se týká servisování do budoucna, pozor. Tak jdeme na to. Kategorie MPV, víceúčelový auta. A já vlastně nevím, proč je to skomírající třída. A proč je nahrazují, řekněme, SUVčka. Možná je to tím, že vypadají bezpečněji. Co myslíte vy? Přitom skomírající třída. Když si vezmete elektrický Ioniq 5 nebo Volkswagen ID4, tak to jsou vlastně zase takový novodobý MPVčka, nebo ne? Tohle je parádní Touran z roku 2019 s 2-litrovým TDIčkem o výkonu 110 kW a tak, jak koukám, se 6-stupňovým manuálem. Jinak je to auto, který má najeto 83 000, původem z České republiky, po prvním majiteli a má za sebou servis zhruba 1000 km zpátky. Volkswagen Touran se vyráběl ve dvou generacích. Ta první, kulatější od roku 2003 do roku 2015, byla postavená na platformě PQ35 společně například s Golfem 5. a 6. generace. Tenhle Touran, který se vyrábí od roku 2015, stojí na platformě MQB, což je společná platforma třeba pro Golf 7. generace, pro B8 Passata nebo pro trojkovou Octavii. Jinak na rozdíl od ostatních aut postavených právě tady na té platformě, tohle auto nikdy nemělo pohon všech čtyř kol. A pořád se vyrábí. Otázka ovšem zní, jak dlouho se ještě vyrábět bude, protože s nástupcem se prostě nepočítá. Což je podle mě škoda. Touran neměl nikdy žádný facelift, vyrábí se vlastně už 9. rokem, to se bavíme teď o roce 2024. No a jediný, co se u něj stále vyvíjí a je nový, je třeba infotainment, konektivita a taky samozřejmě bezpečnostní systém. Jinak na rozdíl od ostatních MPVček je jenom s jedním druhem karosérie v jedné délce, ale může být jako 5 a i jako 7-místný auto. Tourana najdete v několika stupních výbavy, ten základní je Trendline, ten se přestal vyrábět potom v průběhu roku 2022, nebo nabízet, tak abych byl přesnější. Pak je střední výbava Comfortline, no a pak nejvyšší výbava Highline. No a ještě přibyl pak sportovní výbava, nebo přibyla sportovní výbava Airline později, no a taky můžete mít různý speciální výbavy, jako třeba Marathon Edition, což je právě tohleto auto. No a teď k BMW. Tohle to je dvojkový BMW Grand Tourer, vyráběný od roku 2015 do roku 2022. To znamená, na rozdíl od Touranu, už se prostě nevyrábí a nástupce nedostalo. Druhou generaci dostalo pouze podobnější auto, ale menší Active Tourer. Naše BMW Grand Tourer je z roku 2020, pod kapotou má benzínový motor 218i o výkonu 103 kW, má 7-stupňový automat, najde to asi 68 000 km, je ve výbavě Luxury Line a na rozdíl od Touranu, který je 7-místý, má tohle auto jenom v uvozovkách jenom 5 míst. BMW 2 Grand Tourer má stejnou podlahovou plošinu jako Miniq, Countryman a Clubman. To znamená, že to auto může mít jak pohon předních, tak všech čtyř kol. No a motor má umístěný vpředu napříč. To je taky samozřejmě u bavoráků takový jako lehký nezvyk, stejně tak jako pohon předních kol. Každopádně, přestože jako nový bylo to auto výrazně dražší než Touran, tak jako ojediná se dá pořídit za stejný nebo dokonce za menší peníze než právě zmiňovaný Touran. Je to tak. Stupně výbavy u bavoráku jsou i u dvojky klasicky bavorácký, to znamená neměný. Začíná se Advantage, potom je tam samozřejmě Sportline, Luxuryline a vrcholem je M-Sport. Tohle to je verze Luxuryline. Než se společně dostaneme na motory, převodovky, servis a taky ceny, tak se podíváme na to, co je u MPVček nejdůležitější. To znamená rozměry, variabilita, vnitřní prostor a taky kufr. A teď rozměry. BMW měří na délku 4,57 metrů, na výšku 1,6 metrů a rozvor náprav, tak ten činí 2,78 metrů. A teď poslouchejte Touran.
Na délku měří 4,52 metrů, to znamená je kratší, ale je vyšší. 1,66 metrů a rozvor náprav, ten činí prakticky stejně 2,79 metrů. A jenom pro zajímavost, Super třetí generace má 2,84 metrů. Začneme na zadních sedačkách, respektive u těch dlouhatánských zadních dveří. Dívejte, když je otevřu, tak v podstatě teď můžete nastupovat jak do prezidentské limuzíny. A taky je tam tolik místa. Hele, krásně a pohodlně jsem si sedl. Pozor, všechny tři sedačky jsou podélně posuvné. Sledujte, v jakým rozmezí. V obrovském, když si můžete krásně zvětšit zavazadlový prostor a taky tam udělat místo pro nohy na třetí řadě sedadel, ale tu si ukážeme ještě potom. Tak, jsou tady výklopné stolečky i zdržáky na nápoje. Tak. Jsou tady výdechy, klimatizace, dokonce i s ovládáním teploty. Ve dveřích jsou obrovský kapsy a je tady dokonce i integrovaná, hele, roletka. No, to musím říct, že je super. V tomhletom směru Turán opravdu jednička. Je tady spoustu místa. To se mi líbí. Tak, mrkneme se. Jak je to u BMW? Prakticky totožní rozměry i řekněme skoro stejná velikost a dílka dveří. Tak, ukaž, jestli to bude taky jako do prezidentské meluzíny. Taky. Nastupování bez problému. Možná dokonce má ještě nižší práh, bych řekl. A pozor, překvapení, sedačky. Posuvné, vzadu taky. Ovšem dělené dvě ku třema, jo, to je důležitý říct. Tady stoleček není, výdechy, ventilace tady jsou, ovládání, klimatizace tady není, jsou tady vstupy na USBčko a kapsy tady taky jsou, ale jsou o něco menší. A roletka tady v okně není. Ale jinak teda prostornost velice podobná jako u Turanu. Porovnáme si teď velikost kufrů. V základu má Turan 834 litrů a pokud bych sklopil tu prostřední řadu sedaček, tak se dostanu na rovnou plochu a na 1980 litrů. Abych nezapomněl, než vám ukážu tuhle tu třetí řadu sedaček, tak dívejte, všechny tři sedadla v prostřední řadě můžou mít dětskou sedačku, protože mají systém na uchycení ISOFIX. To je super věc. Tak, hele, teď vám ukážu, jak se vyklápí tady ta nouzovka. Tak. Takhle jednoduše. Pak vám samozřejmě z toho kufru moc nezbyde. Jo, jenom tady takový odkládací prostor. Teď schválně, jak se dostanu na tu třetí řadu. Pokud by vzadu měli cestovat větší děti, tak určitě je dobrý posunout si sedačku aspoň trochu dopředu, abyste se tam vešli s kolenama. Tak. Hele, nastupování celkem v pohodě. Když si tam takhle sednu, dřepnu, tak sedá. Mám teda sice kolena pod bradou, to vám ukážu schválně, hele. Takhle, když to sklopím, abyste to viděli. Tak. Jo. Ale dá se. Víko kufru Gran Tureru se oproti Turanu otvírá elektricky. Což je samozřejmě luxusnější prvek, ovšem kufr je menší. Má v základu 470 litrů při sklopených zadních sedačkách, které se nedají sklápit z kufru, se dostanete až na 1455 litrů. A zase ten kufr je celkem skladný. Má dvojitý dno. A i to první můžu takhle pěkně. Tak. Dát bokem a dostanu se tady ještě na další prostor, kde je spousta věcí. Jsou tady šikovný kapsy ještě v bocích. A ta roletka se dá sem taky pěkně uklidit do zádu, aby nepřekážela. Turan má pod kapotou takzvaně starý známý motory, to znamená benzínový TSIčka a naftový TDIčka. Kdybych já si měl vybrat, tak asi šáhnu po benzínový 1.5 TSI se 6-stupňovým DSGčkem. Samozřejmě ani ta 1.8 TSI není špatná, i když na ten motor jsou takový jako rozporuplný názory. Někteří říkají nejhorší motor, zatracený motor, druzí zase říkají naopak, motor je v pohodě, jede krásně. Hele, když mu dopřejete pravidelný servis a nepřejíždíte olej, tak si myslím, že ten motor může fungovat krásně a to auto s tím potom jezdí krásně. Jinak já osobně preferuju teda 2-litrový TDIčka,
Asi bych šáhl po silnější 140kW verzi se 7-stupňovým DSGčkem, to právě přišlo později, na začátku roku 2019 bylo vyměněný za 6-stupňový DSGčko, ale samozřejmě i ta 110kW verze je dostačující, pokud nejste řidič závodník a nepotřebujete tomu šlapat na krk, tak se s tím autem taky svezete pěkně. Jinak v tabulce máte vyjmenovaný všechny motory, takže si to můžete případně klidně pauznout a pročíst a vybrat si podle sebe. No a jak je to u Turanu se spolehlivostí u motoru, tak 1.2 TSI je, řekněme, bezproblémový motor, má i, dá se říct, bezproblémový rozvody, ale stejně tak jako litrový TSIčko je prostě na tohleto auto ten motor slabej, pokud s ním teda nechcete jezdit jenom vyloženě ve městě. Ideálem prostě, co se týká benzínových motorů, je ta 1.4 nebo 1.5 TSI, jsou to dostatečně silný a bezproblémový motory, rozvody jsou dělaný řemenem, měly by se měnit po ujetí 160 000 km, jinak auto s takovýmhle motorem dokáže jezdit i za 7 litrů benzínu, což je velice pěkný. Jinak 1.5 TSI má díky OPF-ku, řekněme, takovou vlažnější reakci na plyn a co se týká závad, kdyby ten motor pocukával, tak si nechte u toho auta prostě přehrát software. Benzínová 1.8 TSI je řady EA888, má rozvody hnaný řetězem a překvapivě jak se spotřebou oleje, tak právě s těma rozvodama u Turanu s ním problém nebývá. Jinak ta 1.8 TSI nejede o moc líp než 1.4 TSI a hlavně se kombinuje s DSGčkem se suchýma spojkama DQ200, což je prostě na hranici únosnosti té převodovky, tenhle ten výkon motoru. Proto má právě ten motor omezený softwarově točivý moment, jo, aby to ta převodovka vůbec zvládla. Naftová 1.6 TDI, tak ta je kombinovaná jak s manuálem 6-stupňovým, což je bezvadný, tak s DSGčkem se suchýma spojkama. Jinak od roku 2019 byl tenhle ten motor, který spíš vyhovuje klidnějším řidičům, co nezávodí, nahrazen 2 litry naftě. 2-litrový TDIčko má taky svoje starý známý slabiny, například vodní pumpu, která může být hlučná, může týct. Určitě ji udělejte spolu s rozvodama, které jsou předepsané na výměnu ve 210 000 km. Kdyby náhodou ta vodní pumpa byla dobrá, tak ji stejně udělejte, abyste ji pak nemuseli dělat dodatečně, jo, protože do další výměny rozvodu prostě nevydrží, to je jasný. Jinak ta 110kW verze, řekněme, je výkonově dostatečná, ale přece jenom 140kW verze je výrazně lepší a dynamičtější. Zase od roku 2020 už se ta 140kW verze dodává jenom s DSGčkem a vlastně potom taky se zvýšeným výkonem na 147 kW. V Ačkách mají na výběr víc než 1200 rodinných MPV, Turany druhé generace i Grand Tourery řady 2 již od 250 000 Kč. Všechny benzínové Turany, které nemají manuál, ale automat, mají 7-stupňový DSG s označením DQ200. Je to převodovka se suchýma spojkama, ty spojky vydrží nájezd okolo 100 000 km, potom se musí vyměnit. A může se taky u té převodovky objevit i závada mechatronu, na to upozorňuji, jinak tahle ta převodovka je i u 1.6 TDI. 2-litrový TDIčka mají DSGčka převodovky s označením DQ250, to znamená 6-kvál s mokrýma spojkama. S tou převodovkou nebývají do nájezdu 200 000 v podstatě žádný problémy, pak je potřeba vyměnit spojky a důležitý je teda samozřejmě taky měnit olej v převodovce a to po 60 000 km. A od roku 2018 DQ381, ty silnější 140kW verze od začátku roku 2019, jinak ta převodovka je 7-stupňová s mokrýma spojkama, je lepší než DQ250 a doporučuje se v ní měnit olej už po 60 000, i když má předepsaných 120 000. Jinak s autem se jezdí prostě báječně, volkswagenovsky, nemusíte řešit vůbec nic, žádný překvapení se za volantem tohle auta nekoná. Všechno je prostě naladěný tak, jak má. Já vždycky říkám, že u tohle auta a u Tiguanu prostě někdo jako přemýšlel velice prakticky a všechno je skutečně na svém místě.
nejenom co se týká rozložení, ergonomie, architektury, ale prostě fakt jako jak toho motoru, tak těch jízdních vlastností působí na mě jako dokonalej celek tohleto auto. To opravdu musím říct. Určitě doporučuji hledat auto s adaptivními LED světlomety. Ono jich teda není moc a dokonce ty LED světlomety adaptivní byly za příplatek i u verze Highline. Samozřejmě ty klasické světla svítí taky v pohodě, ovšem nevypadají tak dobře. Pokud možno, hledejte Turana se sedačkami ErgoActiv, ty jsou skvělý, dokonce můžou mít i masáž, což já bych teda asi nepreferoval, ale jde o to, že jsou seřiditelný ve 14 směrech a že můžete mít takovou sedačku nejenom na místě řidiče, ale i u spolujezdce. Pod kapotou dvojkového Grand Toureru najdete spoustu benzínových i naftových motorů, co je dobrý v první řadě, že mají označení B, to znamená, jsou kvalitnější než ty Nka, jsou výrazně spolehlivější právě tady ty Bčkový motory. Osobně bych zase radši místo tříválce čtyřválec, kdybych volil benzín, tak 2 litr čtyřválec 220i o výkonu 141 kW, ten se vyráběl od roku 2015 do roku 2020. S 8-stupňovým automatem bych ho zvolil. A co se týká naftových motorů, zase radši než tříválec, tak čtyřválec, konkrétně 2 litr 220D. Asi bych nemusel ani systém X-Drive, to znamená pohon všech čtyř kol. Ten motor má 140 kW a zase chtěl bych ho ve spojení s 8-stupňovým automatem. Benzínový motory u Grand Toureru kupujte jenom čtyřválce B47, ty tříválce to prostě nemá cenu za prvý. Takhle, při běžné jízdě, pokud jedu třeba sám nebo maximálně ve dvou, je ten motor dostačující, jo? Ale běžná jízda, opravdu žádný jako závodění nebo tourování, ale pokud by to auto bylo naložený, tak je ten motor slabý a mimochodem rozhodně ten motor taky není nejkultivovanější, což poznáte hlavně třeba na křižovatkách, pokud si nevybnete tady, vedle startovacího tlačítka start-stop systém. Jo, to auto vždycky se strašlivě zatřebe. To bohužel nemůžete přeslechnout nebo nepocítit. Jo, takže ten motor prostě není kultivovaný. Jinak, kdyby náhodou měli nepravidelný běh ty motory benzínový, tak to může být třeba způsobený zakarbonováním. To znamená, je dobrý udělat dekarbonizaci toho motoru. O servis si to auto řekne samo pomocí palubního počítače a u těchto těch aut je dobrý měnit, nebo u benzínových motorů je dobrý měnit olej po ujetí 15, maximálně 20 000 km. U dvojkových bavoráků může právě u benzínových motorů pozlobit egrventil, buď že se úplně zavře, nebo že prostě zůstane takzvaně viset, jo? No a poznáte to úplně jednoduše, buď se vám zaprvé rozsvítí kontrolka na palubce, ale dá se to třeba identifikovat i tím, že motor bude mít nepravidelný chod při volnoběhu. Nebo že se prostě ten motor bude dusit, že to auto nepojede při akcelerování, jo, že se nestane nic. To jsou takové jako znaky a ukazatele. Taky u tohle auta může pozlobit snímač polohy voliče automatické převodovky. A pak je ještě jedna věc, která nesouvisí s žádnou mechanikou, s žádnou závadou. Ale je to z mého pohledu konstrukční chyba toho auta a tím myslím tady ty tlustý sloupky áčkový, přes který opravdu není vidět vůbec nic a už dlouho se mi nestalo, abych jel v nějakém autě a občas se takhle musel jako vyklonit, abych náhodou někoho nepřehlídl. Taky může selhat systém zavírání žaluzí, který jsou vidět tady pod ledvinkama. To zavírání funguje kvůli lepšímu ohřevu motoru a taky kvůli lepší aerodynamice, když není potřeba právě ten motor chladit. A mimochodem, pokud má Grand Tourer manuální převodovku s opotřebovanou spojkou, tak řídící jednotka omezí výkon motoru, aby se ta spojka úplně nerozletěla a nedošlo ke katastrofě. A to má spousta bavoráků, to říkám celkem často. Základní sedačky v Grand Toureru nejsou nejpohodlnější a co není komfortní úplně pro peněženku, jsou taky ceny v autorizovaných servisech za případný servis. Přece jenom je to prémiová značka BMW. Na druhou stranu, dneska je spousta neautorizovaných servisů a specialistů, který si poradí taky i s běžnýma opravama za normální ceny.
Kdyby mělo náhodou vaše vyhlídnutý BMW ještě pořád nazutý ranflety, tak ty kola vyměňte za obyčejný, protože ta jízda na těch ranfletech je prostě nepohodlná a to auto poskakuje a drncá. Pokud byste měli Grand Tourer se systémem X-Drive, to znamená s pohonem všech čtyř kol, tak je důležitý měnit v tom systému olej po ujetí 60 000 km. A znovu se vrátím k těm kolům, on ten systém pohonu všech čtyř kol je celkem dost náchylný na poškození, pokud na tom autě nemáte předepsaný jak disky, tak pneumatiky. Jo, to je taky velice důležitý právě. Jinak ty pneumatiky právě u X-Drive měňte ideálně všechny čtyři naráz, aby byly stejně sjetý a taky je rotujte. Jo? To znamená, jednou dejte přední na zadní a zase opačně, aby byly pořád stejně rovnoměrně sjetý. Ideálně. 6 a 8 stupňový automaty jsou klasický hydrodynamický měniče, ten 7 stupňový automat, ten je dvojspojkový. Ve všech třech měňte olej určitě po ujetí 60 000 km. Samozřejmě v tom 7-stupňovém dvojspojkovém bude po nějakém čase potřeba vyměnit spojky a taky je skalibrovat. To je důležitý. Ale nestane se tak dřív, než po ujetí, řekněme, nějakých 200 000 km. Interiér BMW Grand Tourer působí oproti Touranu jednoznačně hodnotněji, luxusněji, ale za mě ne moderněji, jo? Spíš takový jako archaičtěji. Možná to dělají právě třeba tady ty tlačítka ovládání rádia, nebo celkově, že jsou vlastně klasický a ne jenom dotykový. Ale to není na škodu, to říkám na rovinu, to není na škodu, naopak pro pohodlnost obsluhy je to vlastně možná lepší, ale prostě ta kůže a tady, řekněme, ty dekory, jo, působí prostě luxusnějším dojmem. No a pak ta architektura palubní desky, to je zase opět klasický BMW, tak jak je klasický Volkswagen, tak tady je to klasický BMW. Zase ten, kdo má rád tuhle značku, tady nebude vůbec nic hledat, je tady všechno zase na svém místě. A to je v pořádku. Touran má v interiéru bezvadné věci, jednou z nich je třeba zesilování hlasu, že mikrofon vám snímá váš hlas a pouští ho do repráku i třeba na třetí řadu sedadel, abyste třeba nemuseli právě křičet na děti dozadu, ale mohli si normálně povídat a komunikovat s něma. Jedna z bezvadných věcí je panoramatický střešní okno, který je sice hezký, ale já bych si právě vybral radši tady tu střechu s těmahle šuplíkama, protože do té panoramy může zatýkat. Touran může mít i vyhřívaný přední okno nebo sklo, jak chcete, ale pro někoho to může být zase nepříjemný, protože v tom okně, v tom skle jsou vidět drátky, které se třeba v noci lesknou a ne každému to může být prostě jako za dobře na oči. Jinak Touran má i funkci couvání s vozíkem, což se ovládá právě tady ovladačem na zrcátka. Skvělou věcí u Touranu jsou taky odkládací prostory. Je jich asi 47, já jenom ukážu v rychlosti, třeba velký kapsy ve dveřích, to už jsme si ukazovali, pak je tady odkládací prostor na palubce, velká přihrádka před spolujezdcem, držáky na nápoje, podloketní opěrkou, tady další prostor a vzadu ještě další. Mohl bych takhle pokračovat, je toho fakt spoustu. Jediným, řekněme, lehčím mínusem interiéru Touranu je, že je vlastně velký a tím pádem se hůř to auto vytápí. Obě auta se dají i rozumně financovat. Pro příklad, že auto bude stát 300 000 korun. Když dáte akontaci, což je podíl zákazníka na pořizovací ceně 40%, to znamená 120 000 korun, zvolíte dobu trvání úvěru na 72 měsíců, tak vás vyjde měsíční splátka na 3 243 korun. Brzdy u Touranu vychází v materiálu bez práce na nějakých 12-13 000 korun komplet i s čidly. U BMW to bude výrazně dražší, jinak Tourana, když můžu doporučit, hledejte spíš se 17 kolama, než s těmahle 18. Přece jenom na těch 17 to auto bude pohodlnější, bude líp a víc žehlit tu silnici. Nemusíte mít ani adaptivní tlumiče DCC. Za prvé, na servis budou výrazně dražší, taky od 150 000 km nájezdu můžou týct a ten rozdíl v těch jízdních vlastnostech není tak extrémní. We'll be right back.
Co říci závěrem, obě auta mají svoje pro a proti. Jo? Je zajímavý, že teda Turán je dražší než prémiovější BMW, ale evidentně se v té ceně promítá prostě ta jeho praktičnost. Zase pro změnu Bavorák je, řekněme, propracovanější, působí luxusněji, hodnotněji, přece jenom je to prémiová značka. No, ten Turán je praktičtější, má větší interiér, víc si s ním dá hrát, prostě je to variabilnější auto, takhle to je. Ale aby jsme tomu autu nekřivdili, pro maminku, která vozí děti ze školy do školy, na kroužky, jezdí na nákupy nebo na kratší vzdálenosti, je to podle mě super luxusní fáro, který splní svoje účely. Tohle, to je plnohodnotný rodinný vůz, dokonce s přesahem, protože s tím autem nejenom, že můžete i v sedmi jet na výlet nebo na dovolenou, ale dokážete s tím i odstěhovat byt. Za mě je prostě tohleto auto vítězem.